Doufám, že nečekáš návod, jak přestat toužit. A nebo že ti bude někdo přesvědčovat o tom, že lze přestat toužit. Nebo že je správný přestat toužit. Protože touha je motorem tohohle celého divadla. A to nezastavíš. Nemůžeš přestat toužit. To, po čem toužíš, ať už je to cokoliv, i když toužíš netoužit. I když toužíš stát se třeba nikým, i když toužíš po klidu, když toužíš po spojení se zdrojem, když toužíš si tady cokoliv manifestovat a zažívat, zhmotňovat, tak to prostě bude. Tak ti to tam stejně dovede. Stejně se to stane. Co ale můžeš, je přesvědčovat se o tom, že není správný toužit, anebo že tvoje touhy se nemůžou zhmotňovat a nemůžou se stát, anebo že jsou třeba dělat nějaký kroky pro to, aby tvoje touhy se mohly stát, to po čem toužíš, a vydat nějaký úsilí a zbytečně si to prodlužovat. Takže můžeš vlastně zažívat to nejhorší, co se vůbec tady dá zažívat, a to je ten rozpor mezi tvojí touhou a tím, čemu věříš. Ale stejně tak, jako se můžeš přesvědčovat o tom, že to není možný, třeba něco, po čem toužíš, anebo že to je ještě daleko a tak dále, tak se můžeš přesvědčit vlastně skrze důvěru v to, že to bude. Že to bude. A že je to velice jednoduchý. A že to bude hned. Nemusíš prostě v sobě dusit ten oheň, ty touhy, uhašovat tu jiskru života, víš, protože to je obrovská energie, kterou najednou ucítíš, když to všechny pustí, když to všechno pustíš, ty všechny přesvědčení o tom, jak se dostat k tomu, po čem toužíš, ty všechny limitující přesvědčení o tom, že to nejde, že nad tím nemáš moc, že nad tím má moc někdo jiný a tak dále, to jsou všechno jenom přesvědčení. Víš, a když pak sladíš svoji touhu s přesvědčením, vznikne takzvané očekávání. A život ti dá vždycky jenom to, co očekáváš. A jsi ve zdroji, je to zdroj, je to jasnost, máš jasno. Najednou uvěříš tomu, že to, po čem toužíš, je možný. Takže se můžeš přesvědčit i o tom, že je to možný. A najednou se to začne dít. A ucítíš tu energii, to, po čem toužíš. To, po čem toužíš nejvíc. Protože to je to, proč jsme tady. Ta cesta. Zažívat si zmotňování, manifestování těch našich tužeb. A je to strašně jednoduše. Už to vlastně je. Chápeš? Po čemkoliv toužíš, cokoliv tě napadne, jakýkoliv řešení, jakýkoliv problému, tak ty se můžeš svojí konzistencí přesměrovat a přesvědčit o tom, že to je takhle jednoduchý. A že všechno už je hotovo a že po čemkoliv toužíš, tak už je. Protože to nezastavíš. To toužení. To jsme my. To je naše přirozenost. Nejsme žádný lidi. Človíček, co by něco nemohl. To je jenom přesvědčení. Přesvědčení o tom, že něco nějak vypadá, že něco nějak je. A tu touhu nezastavíš. A ty víš, že teď ti mluvím z duše, ty víš, že je to takhle jednoduše, že je to takhle jednoduchý, že po čemkoliv toužíš, cokoliv tě napadne, tak už je. Máš tam prostě tu důvěru. Už to je. Hotový. I když chceš zjistit, co to tady jako vlastně je. Všechno je možné. Stačí se přestat přesvědčovat o tom, že ne. A o tom, že je potřeba něco ještě udělat. Proto, aby něco bylo. A o tom, že třeba něco řešit. A třeba se naučit žít a tak dále. Je to takhle strašně jednoduché.
Ty se můžeš přesvědčit o čemkoliv. A ideálně, když je to v souladu s tvojí touhou. To znamená, něco chceš, vyšleš touhu. A úplně jednoduše přesvědčíš o tom, že všechno je možný teď hned pro tebe. Že si přestaneš vyprávět ty příběhy obrácený a začneš si vyprávět tenhle příběh. Máš tu důvěru. Cítíš to. Že to prostě je. Všechno jenom jednoduše je. A je to energie. Obrovský flow energie, která je nekonečná a věčná. Je to tvoje. Nikdo ti to nemůže vzít. Takže nemůžeš být v pasti svých vlastních tužeb, jenom svých vlastních přesvědčení o tom, jak věci fungují. Což vůbec nic neznamená, protože se kdykoliv můžeš přesvědčit o tom, že věci prostě fungují pořád, tak jak chceš. Hned. Nad tím nemusíš dál už přemýšlet. Nemusíš to vymyslet. Tvůj záměr jediný je cítit se dobře, tak jak se jmenuje tady ta hra. A ty se cítíš dobře a toužíš si zažívat věci. Ne proto, aby ti bylo líp. Ty nepotřebuješ si zažívat ty věci proto, aby ti bylo líp. Tobě už je dobře. Tohle už je domov. Tohle už je nebe na zemi.